Píše se rok 1915 a uprostřed mrazivé prosincové noci spatří světlo světa holčička jménem Edith. Narodí se pouličním umělcům v chudé pařížské čtvrti. Pod pařížským nebem je hladových vrabčáků ráj. Pod pařížské nebe se vrací, kdo jde světa kraj. Nám příběh se zdál, teď náhodou jiným se zdál. Že byli jsme dva dívka tuláků král. Ve městě déžaví, rád každý se zastaví, i hudebník, i filozof, ten, co život má rád. Pod pařížské nebe se vrací, kdo jde světa kraj. Pod pařížským nebem je žárlivých milenců ráj. Zastaví i hudebník, i filozof, ten, co život má rád. Pařížské nebe je hladových vrabčáků ráj. Pod pařížské nebe se vrací, kdo jde světa kraj. La, la, la. Pařížské nebe teď hřeje i sebe, kdo ví. Měla jen tebe kus kovu, co nerezaví. Matka se o Edith příliš nestará. Dává přednost bujarému životu na ulici. Otec, který bojuje ve válce, se nemůže o Edith postarat. Tak zařídí, aby si malou Edith vzala do péče jeho matka, majitelka známého pařížského nevěstince. Thank you.
Jednoho rána se malá Edith probudí a zjistí, že ztratila svůj zrak. A stal se zázrak. Pro sedmiletou Edith si přijíždí otec, pouliční akrobat, kterého doprovází v ulicích města a pomáhá mu vydělávat peníze svým zpěvem. Edith dospívá, opouští svého otce a zanedlouho poznává svou nevlastní sestru Simon. Ta se stává její společnicí na životní pouti a společně si pronajímají pokoj v pařížském Grand Hotelu. Simon během vystoupení vybírá od obecenstva peníze, které vždy v zápětí obě propíjí a prohýří. Ulice je stále jejím jediným pomyslným pódiem. On est
Mezi davem lidí poslouchajícím Editin krásný hlas se objevuje majitel luxusního kabaretu Louis Laplé, muž, který dává šanci jejímu mimořádnému talentu. Zaměstnává Edit ve svém podniku. Je to také on, kdo jí dává umělecké jméno Piaf. Kariéra velké zpěvačky se rozjíždí a díky manažerům a písním psaných na míru se z ní stává hvězda s jasným cílem – dobít Ameriku. Edit ve svých 16 letech poznává svou první lásku. Zedníka Louise Diponta, se kterým má své jediné dítě, holčičku jménem Marcel, o kterou se ale příliš nestará. Tu me fais tourner la tête, mon manège à moi c'est toi. Je suis toujours à
planète. Problème, car c'est pour la vie qu'on s'aime. Et s'il n'y avait pas de lui-même, nous on s'aimerait quand même. Car tu me fais tourner la tête. Poté, co se vyrovná se ztrátou Marcelky, střídá Edith partnery do chvíle, než potká svou největší životní lásku – boxera Marcela Serdana. Le ciel bleu sur nos peaux s'effondrer. So
Po leteckém neštěstí drží Edith při životě jen zpěv, muži, léky a alkohol. Edith přežila 3 tragické automobilové havárie. Stává se po nich ale závislá na lécích tlumících bolest. Především pak na morfiu, které užívá do konce svého života. Po všech životních útrapách se Edith znovu a znovu vrací na pódia. Síly jí ale ubývají a často během koncertu kolabuje. Ni la vianco ma fe, ni la mai.
ramène les plaisirs. Je n'ai plus besoin de balayer mes amours avec l'autre molo, balayer pour toujours. Je repars à zéro. Výjimečný hlas Edith Piaf navždy utichl v říjnu roku 1963. Její životní příběh byl tak smutný a zároveň tak krásný, že se zdá až neuvěřitelné, aby byl pravdivý. Laissez-le-moi encore un peu.
Nechci to shazovat, protože jsem pln dojmů, jak vy všichni určitě, jak my všichni. A jsem velice rád, že žáci tanečního oboru nám připravili toto nádherné představení, za což jim velice děkuji. A tohoto představení by nebylo, kdyby na naší škole nepůsobila naše skvělá taneční pedagožka a tvůrkyně tohoto představení Magda Kettnerová. Velice výrazný hlas jsme dnes slyšeli tady z reproduktoru místních a já musím říct, že tento hlas patřil naší paní učitelce Zdence Gregorové, která se taktéž podílela na tomto, na tvorbě tohoto představení. Takže Zdenka Gregorová. No a dnešní večer má trošku charakter takový trošku jiný než jenom představení. Je to i, toto představení bylo současně i absolventským představením některých žákyň tanečního oboru. A dovolte mi, abych jim předal absolventská vysvědčení spolu s paní učitelkou Magdou Kettnerovou. Takže jako první, s dovolením, já si vezmu listeček. Jako první převezme absolventské vysvědčení Emma Janoušková. Další absolventkou je Ellen Majerová. Další absolventkou Karolína Mlčoková. Další Andrea Nosková. A poslední absolventkou je Ellen Tománková. No a než se rozdají kytičky slečnám tanečnicím, dovolte mi, abych řekl pár slov a vyslovil velké poděkování nejenom za toto představení, ale současně i za šíření dobrého jména naší základní umělecké školy ve světě nebo v republice. Když jsem byl před půl rokem zhruba v Jihlavě na kvalifikaci mezinárodní soutěže, kde se představili naši tanečníci nebo naše tanečnice, tušil jsem, že v nich něco roste, že z nich něco bude. A já si myslím, že toto představení nám dokázalo, že jsou zdatné nejenom tanečně, tělesně, ale hlavně duševně, dali nám krásné duchovno do tohoto představení. Toto představení prostě je trošku tragické, ale si myslím, že ten příběh každého z vás nebo každého z nás oslovil. Já bych chtěl popřát tanečnicím, milé dámy,
aby se vám v životě dařilo, absolvovali jste, hlavně absolventkám, absolvovali jste první stupeň tanečního oboru základní umělecké školy. Ať se vám daří, ať pokračujete v činnostech, které provádíte do teďka, ať se vám daří, ať jste šťastné a ať vám to přináší zpětný efekt, radost ze života a z tance. Ještě jednou velké díky a vám všem děkuji taky za návštěvu a mějte se krásně. Balayer pour toujours. Je repars.